Dobrý den, jsem ráda, že jste si udělali čas na pořad v souvislostech. Dnes ho věnujeme zajímavému výzkumu, který provedla agentura Median pro studentský projekt Univerzity Karlovy nazvaný Svobodný listopad. No a je to průzkum, který nese název Generace svobody a mapuje postoje lidí, kteří se narodili po roce 1989. Koordinátorkou tohoto sociologického projektu je Eliška Halaštová, která na Univerzitě Karlově taky studuje. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Díky, že jste přišla. Zajímalo by mě, jestli vás, když jste se potom dívali a porovnávali výsledky toho průzkumu, něco překvapilo na té mladé generaci, do které také patříte. Nás především překvapily dva takové paradoxy. Jedním z nich je, že vlastně mladá generace je poměrně skeptická a nespokojená se současnou politickou situací, ale na druhou stranu 81% si myslí, že je důležité chodit ke každým volbám, které se konají. A druhým takovým paradoxem je, že na jednu stranu 71% se obává z nějaké závažné ekologické katastrofy, pokud by se věci vlastně ubíraly stejným směrem jako doposud. Na druhou stranu, ale 65% si myslí, že vlastně má cenu se snažit nějak jakoby individuálně ochraňovat životní prostředí, i pokud by jejich okolí nebylo tak zodpovědné, a vlastně se nechovalo takto k životnímu prostředí. To znamená, to jsou takové zajímavé paradoxy, když se vrátím k té politice, tak o těch 15, ne, 11, 11, dokonce procent je spokojeno s tím, jak hmm. žijeme politicky. Am. Ale více než 80 by chtělo jít v každém případě volit. to znamená, hmm. že touží po změně toho systému nebo toho jak uh, žijeme dosud a chtějí to aktivně ovlivnit Myslím si, nebo doufáme v to, a vlastně si tak ty výsledky interpretujeme, že určitě touží po změně a že se právě chtějí aktivně na té změně podílet, že chtějí přijmout vlastně osobní zodpovědnost za to, jak náš stát a jak se společnost bude vyvíjet do budoucna. Jestli touží po změně systému, tak to si myslím, že spíše ne, protože 72% jako deklaruje, že vlastně demokracie, ve které nyní žijeme, je nejlepším možným zřízením, takže ten systém spíše měnit nechtějí. To druhé téma, které má výsledky pro vás překvapující. Myslím, organizátory a koordinátory toho průzkumu je klimatické téma. To se hodně skloňuje díky Gretě uh -huh. Thunberg a hnutí na ní navázaném Fridays for Future. A tam tedy lidé mají obavu z budoucnosti, vychází z průzkumu, uh -huh. ale zároveň nejsou v beznaději a zoufalství. Uh -huh. A to znamená, že předpokládají, že se tím něco bude dělat, že to není tak, že teď se možná na pár let odmlčíme a pak přijde katastrofa? Mm -hmm. No, Já vlastně vidím velkou naději v tom, že na jednu stranu ta má generace se bojí té ekologické ta katastrofy, je vlastně skeptická, to se právě odráží například ve Fridays for Future, ale jedna věc je vlastně ukazovat tu nespokojenost při stávkách, demonstracích a vyvíjet tlak například na vládu, ale druhá věc je potom ta osobní aktivita, to, jak to, co my uděláme pro to, a, aby se ten stav jako zlepšil, aby ta situace byla lepší. A v tom právě vidím tu naději v, te, v těch odpovědích, kdy 65% uvedlo, že má zkrátka cenu s tím se snažit osobně něco dělat. Teď se zeptám možná i na váš názor osobní, jestli to všechno nesouvisí, ty dvě oblasti, které zmiňujeme, protože lidé nejsou spokojení s tím, jak se tu dělá politika a zároveň se bojí klimatické změny, jestli to není tím, že očekávají, že se právě v tomto poli bude dělat víc. Je to určitě možné a, vlastně by to potvrzovalo i to, že nespokojení s politickou situací byli například lidé, kteří vlastně jejich volební preference směřují ke straně zelených nebo jiným stranám, které tu, tu, politiku životního prostředí mají v programech více zastoupenou, takže určitě to může souviset i s politikou. Myslím, v listopadu připomeneme 30 let od pádu komunistického režimu a ten průzkum se jmenuje Generace svobody, protože jsou to lidé, kteří se do svobody Narodili. Uvědomují si to, uh, jsou uh, za svobodu možná vděční, není dobré slovo, ale uvědomují si, že je to něco, co je potřeba si cenit. Hmm. No vlastně cílem celé té naší iniciativy Svobodný listopad, která pořádá 17. listopadu, ale letos i v tom týdnu předtím, i vlastně v celém měsíci, různé připomínkové akce a podobně, tak cílem celé té iniciativy je právě to, aby na to mladá generace nezapomínala, aby to nebrala jako samozřejmost. A já osobně právě i díky těm výsledkům mám pocit, že si to právě uvědomujeme a že tu svobodu nebereme jako něco... Samozřejmě. Ano, jako nějaký konečný stav, o který bychom se nemuseli starat, ale doufám, že vlastně máme i nějakou touhu si opečovávat. Je něco, co by charakterizovalo generaci svobody, hmm. lidí, kteří se narodili po roce 89, nějaký společný znak? Hmm. V médiích vlastně z toho našeho průzkumu bylo nejvíc vyzdvihováno právě to, že je to generace nespokojená, skeptická, což, což je pravda z, těch, z toho výzkumu. Kteří to mladí nejsou nespokojení právě. z generací rodičů. <laughs> tak i z toho výzkumu co vyplývá, ale obecně bych asi řekla, že se nedá úplně jednotně charakterizovat, protože vlastně my jsme v závěru toho výzkumu i rozdělili ty mladé na čtyři různé názorové skupiny a ty jsou poměrně rozdílné, takže vlastně Dá se říct, že ta generace není úplně názorově jednotná. Jsme udělení té generace, protože ten průzkum dospěl k rozdělení do čtyř kategorií. Yeah. A já to nechci úplně vyjmenovávat, jak to leží a běží, ale v podstatě dvě skupiny jsou skeptické a no. dokonce by chtěli nějak měnit systém, protože se jim nelíbí, jak žijí, a dvě naopak jsou. A, a raději by zůstali doma a nepouštěli sem příliš cizího vlivu. Ano. <laughs> a pak jsou tu dvě skupiny, které naopak hodně dají na vzdělání, cestují, cestovat uh -huh. je pro důležité a možná by i pracovali v zahraničí a nevadilo by jim to. Je to taky v tomhle ta generace hodně rozdělená? Je určitě rozdělená ve všem, co jste zmínila. A vlastně, kdybych měla vypíchnout nějaké největší rozdíly, které mezi těmi čtyřmi názorovými skupinami byly, tak je to vlastně asi především to, jak, jak, do jaké míry jsou spokojení s tím současným stavem. Vlastně největší skupinu tvoří tzv. vyloučení skeptici, kteří jsou pojmenováni právě podle toho, že vlastně s většinou těch společenských oblastí nejsou spokojeni a nejsou spokojeni s politickým vývojem, nejsou spokojeni s tím, co jim dal vzdělávací systém, nedůvěřují vlastně v instituce a podobně. To je třetina lidí. Mm, to je 31%. Ano. A potom jsou tam lidé, kteří jsou nazváni systémovými hekry uh -huh. nebo hekry systém Ano, ti jsou pojmenováni podle toho, že právě mají největší z těch čtyř skupin nedůvěru v ten systém, a vlastně v soudnictví, v prezidenta, ve vládu. A... A jinak, ale vlastně jsou to středoškoláci a například s politickou situací jsou naopak spokojení. A je to hlavně proto, že jsou to většinou voliči hnutí ano, které je teď u moci. Já když jsem si to spočítala, tak mi ti skeptičtí, ti nespokojení vyšli přes 50%. Ano, v tom to průzkumu tak, to, to byl tak. vzorek o něco víc než tisíc lidí uhum, uhum. v České republice. Tak to je docela třeskavý potenciál do budoucna. Je to opravdu velké procento a já osobně vlastně si tady ten výsledek, který se týká názorových skupin interpretuju, takže vlastně to je do budoucna ta skupina, ta část obyvatelstva, na kterou bychom se měli zaměřit, pokud chceme zkrátka růst jako společnost, tak nejdříve musíme vyřešit i jejich problémy. A ty jsou jaké, myslíte, co je tak nejvíce odrazuje od té, řekněme, snahy být, pozitivní nebo proč nemají tu naději jako ti, kteří naopak jsou evropští liberálové a, a, a ti další, nebo jak jste ty uh, kategorie nazvali? Tak vyloučení skeptici mají například špatné hodnocení vzdělávacího systému. A já teda osobně si myslím, že tam to všechno začíná. Jsou to vlastně většinou lidé s nižším vzděláním. A právě lidé s nižším vzděláním v tom našem průzkumu hůře hodnotili vzdělávací systém. Vlastně základní školy a střední školy byly hodnoceny pozitivně zhruba v 55%. A pak je tam velký skok a vysoké školství bylo hodnoceno dobře asi v 69%. A současně ti Méně vzdělaní nebo lidé, kteří dosáhli nižšího vzdělání, a vlastně uvedli také, že si připadají méně vzdělávacím systémem připravení na reálný život, který je čeká mimo zaměstnání, ale právě i na budoucí zaměstnání. To znamená, že já si myslím, že všechno začíná právě tady v tom Ve vzdělávání. Vzdělávání, takže ano. soustředit se jako na prioritu na změnu vzdělávacího systému. Je to moje teze, ano. <laughs> To, co rezonuje českou společností, už tedy o něco méně než v předchozích letech, ale stále, když některý z politiků to téma vyzvedne, tak to má odezvu a to je migrace. Mm -hmm. To je obava z lidí, kteří by se sem mohli uh, ze zahraničí vydat a hledat tu azyl nebo uh, nějaký domov, mm -hmm. třeba přechodný. Mm -hmm. Jak jsou na tom mladí se vztahem k migrantům nebo migraci? Mm -hmm. Tohle byla jedna z věcí, která nás vlastně nejvíce překvapila a z toho našeho výzkumu vyplývá, že například uh, ta a generace je mnohem tolerantnější k ekonomickým přistěhovalcům, protože jenom 38% uvedlo, že vlastně přistěhovalci, kteří se přistěhují do České republiky za prací, berou Čechům práci. A v jiném výzkumu, a který byl zaměřený na celou českou populaci, to bylo asi přes 60%. To znamená, že ten rozdíl je tam veliký, je ale pravda, že tady musíme brát v potaz, že ten průzkum na celou českou populaci proběhl v roce 2014, což bylo před začátkem... Před velkou Uprch vlnou. vlnou. Krize, přesně A, tak. Ano. A také byla jiná situace co se týče zaměstnanosti. Takže to určitě hraje roli, ale přesto ten rozdíl je tak zásadní, že můžeme říct, že je ta mladá generace tolerantnější. A hraje roli i to, že mají větší zahraniční zkušenost než jejich prarodiče, rodiče? Já osobně si myslím, že rozhodně a vlastně a ta mladá generace uvedla z 86%, že je ta možnost vycestovat pro ní zásadní, takže určitě to spolu souvisí hraje to roli. Což souvisí s tou svobodou. Uhum. Ono vycestovat na dovolenou je něco jiného uhum. a pak je tady taky ta možnost pracovat v zahraničí. Uhum. Jak se k tomu stahují lidé z Česka, kteří se narodili po roce 1989? Ano, další věci, je, že vlastně to, že my tolerujeme cizince, kteří se k nám přestěhují za prací, může souviset i s tím, že sami si dokážeme představit, že bychom se kvůli práci přestěhovali do zahraničí. Z toho našeho výzkumu vyplynulo, že 45% té mé generace by se přestěhovalo za pracovní nabídkou do zahraničí. Osobně si teda myslím, že je to docela zajímavé zjištění a že vlastně možná čeští zaměstnavatelé by s tím měli v budoucnu pracovat, aby se jim nestalo, že se jim vylíží a že ti hlavně schopnější odejdou, protože budou moci. Přesně tak, že že půjdou za lepšími podmínkami. Vy osobně sledujete okolo sebe nebo vy sama uvažujete a zase se ptám na váš osobní názor nebo postoj, mm -hmm. že byste na nějakou třeba dobu odjela do zahraničí. Mm -hmm. Myslím si, že je skvělé a souvisí to zase s tou svobodou, že máme možnost například studovat v zahraničí, to rozhodně. Ale vlastně ta otázka práce v zahraničí si myslím, že souvisí i s tím, zda vlastně mladý člověk má chuť se snažit právě pracovat s tím českým prostředím a nějakým způsobem se chce snažit jako zlepšovat tu situaci, kterou tady máme. Takže já osobně bych se chtěla radši zaměřit na tohle, ale samozřejmě je to jako výborná příležitost pracovat v zahraničí. Ono taky tam, kde člověk zůstane, a myslím kvůli práci, může záviset i na situaci bytové. Mm. A víme, že v Česku je teď ta bytová situace neveselá. Hovoří se doslova o krizi, o tom, mm. že ani středně příjmové domácnosti nedosáhnou lehce na vlastní bydlení. Mm. Jak tohle řeší lidé, kteří jdou do života? No vlastně ten náš průzkum měl celou jednu oblast životní jistoty. A v z té vyplynuly i pozitivní i negativní věci. Velmi pozitivní je, že pouze 15 se bojí, že by mělo problém najít práci, pokud by přišli o tu stávající. To znamená, vidíme, že mladí se nebojí o zaměstnání a nebojí se o pracovní nabídky. Současně 86 má ve svém blízkém okolí někoho, na koho se mohou obrátit, když přijde nějaký zásadní problém v jejich životě. To je určitě pozitivní, ale naopak ty problémy se právě přelévají a je to například do té oblasti bydlení. Protože 55% uvedlo, že si v současné době nemůže dovolit vlastní bydlení. To znamená, že je to velký problém nastupující generace. A jestli jste se na to ptali, by mě zajímalo, předpokládají lidé do budoucna, že na to bydlení dosáhnou, nebo spíš jsou ochotni řešit tu situaci jinak, třeba s nájmem, družstevním bytem nebo nějakým komunitním hmm. typem bydlení? Přiznám se, že na to jsme se neptali, ale myslím si, že pokud se ta situace bude vyvíjet dál stejně, tak jim spíš nic jiného nezbyde. Vím, že se uh mluví také o nebezpečí dezinformací, o tom, že lidé často nedisponují schopností rozlišit mezi zprávou relevantní ověřenou a zprávou, která taková není, nebo je to naopak přímá propaganda a podléhají tomu na to a i česká ministerstva tomu příslušná upozorňují na velké nebezpečí pro demokracii a pro bezpečí v Česku s tímto problémem související. Podle čeho se orientují mladí lidé, když si vybírají i zdroja informacji. Mm. No, zajímavé zjištění, které jsme nečekali, bylo, že jenom 44% té mé generace vlastně vyhledává informace nebo hlavní její zdroj informací jsou sociální média, sociální sítě, což jsme si mysleli, že bude mnohem větší procento, takže to si myslím, že trošku bourá takové ty předsudky, které starší generace o té naší mají. Že si neumíte přečíst knihu přesně, a noviny. Tak, přesně tak, a, ale zase to souvisí s tím vzděláváním vlastně a z toho průzkumu vyply že čím vyšší dosažené vzdělání respondent měl, tím více vlastně ho zajímá zdroj informace z médií, tím větší má například důvěru ve veřejnoprávní média, ale například ho taky více zajímá, kdo média vlastní a podobně. Mm -hmm. A také vlastně tam byla i větší jakoby snaha Přijímat i informace, která úplně nesouzní s naším názorem. To znamená, že ti lidé mají větší ochotu konfrontovat svoje názory s nějakými jinými a případně přehodnocovat ty svoje názory. To znamená, že pro ně je důležitá diskuze? Mm, Dalo by si, se to že tak, říct? Se tak dá říct, určitě. Když říkáte, že hodně záleží lidem na tom, komu patří média, která čtou, tak to je hodně o důvěře. Mm. Je to tak, že některým médiím prostě kvůli tomu z principu nevěří? Je to možné. Je pravda teda, že z toho průzkumu vyplynulo, že 49% těch mladých zajímá, kdo ta média vlastní. Takže to není úplně tak velké procento, je to jenom polovina. Uhum. A ti, kteří uh, se spolehají na sociální sítě, ze uhum. kterých těch čtyř kategorií se rekrutují, uhum. o kterých uhum. jsme mluvili? Uhum. Uhum. Uh, tak uh, sociální sítě jsou největším uh, zdrojem pro právě ty systémové hekry, kteří nevěří tomu systému a mají nedůvěru ve vládu prezidenta a soudnictví. A jsou to většinou voliči ano, se středoškolským vzděláním. Uhum. Uhum. A myslíte si, že. Uh, a jestli to vyplývá z toho průzkumu. Uh, jsou mladí lidé schopni lépe posoudit ten text jako takový, lépe pracovat s textem, protože řekla jste, mm -hmm. že si rádi tvoří názory, že to mm -hmm. může být i kritický názor, nějakou analýzou nebo dokonce i přehodnotit svůj názor, což mm -hmm. pro některé lidi zvlášť významných vlivných funkcích někdy zažíváme, je velký problém. Ale mě zajímalo by mě, jestli umí pracovat, s, jestli umí pracovat s textem, jestli na to jste se zaměřili, jestli je pro ně důležité, jak je ta zpráva zpracovaná. Rozumím, na to konkrétně jsme se neptali. My jsme se vlastně ptali, jestli je pro ně podstatný zdroj té informace, kterou si v médiích přečtou. To znamená, odkud jí to médium převzalo. Kdo je vlastně uh, původním autorem? Ano, přesně tak. A pak jsme se ptali právě na důvěru ve veřejnoprávní média, a na tu snahu konzumovat ty informace, která uh, úplně nekorespondují s tím jejich názorem. To znamená, že uh, se neupnou na jedno médium, ze kterého by přijímali všechny informace, ale snaží se vyhledávat i jiná média. A pak jsme se ptali právě na. Na to vlastnictví a na ten zdroj uh, informací ze sociálních sítí. Dělí ten průzkum nějak jasně uh, republiku, uh, co se týká mladých lidí, mezi město a venkov? Uh, to úplně jsme nereflektovali v tom průzkumu, takže na to nedokážu úplně odpovědět. Uh, nemáme taková data. Takže to hlavní uh, dělítko, to bychom mohli uh, říct, že je vzdělání, uh, určitě. Tam a zajímali jste se například uh, už o příjmy těch lidí? Nebo o jejich potenciál v tomto ohledu? Rozumím. Uh, ty příjmy jsme taky nezařazovali. Vlastně ptali jsme se, ale například na občanskou angažovanost ptali jsme se uh, na ty volební preference, na věk, vzdělání a podobně. Uh -huh. Uh -huh. A existují tam lidé, kteří uh, by byli ochotni jít sami do politiky? Uh -huh. To vás zajímalo? Na to jsme se taky konkrétně neptali, ale já osobně uh, mám trošku naději v tom, že... A vlastně tady pro tohle je podmínka právě ta ochota jít volit. A pokud je to více než 80%, tak doufám, že by se to právě mohlo vlastně o, zobrazit i v, i v tom, kolik lidí Ochotějít bude ochot, no, jít a do nechat se volit. Přesně tak. Hm. Říká Eliška Halaštová z Univerzity Karlovy. Díky. Na rád Vám děkuji, že jste se dívali a naschranou za týden.